Zdravím všechny, vítejte u dalšího videa, ve kterém odemkneme plný potenciál FPV dronu DJI Avata 2, a to konkrétně se závodním pilotem Davidem Svobodou, a samozřejmě budeme lítat v plně manuálním módu. Tak jdeme na to. Takže ahoj, já jsem Dave, lítal jsem světovou ligu s dronama, s týmem Rotorama jsme byli na závodech v Číně i po Evropě, kde se nám podařilo dosáhnout poměrně dobrých výsledků. Některé závody jsme vyhráli a dneska tu mám možnost vyzkoušet DJI Avata 2. Já jsem na to zvědavý, protože už jsme s Telinkem testovali jak jedničku, tak vlastně první FPVčko, a od kolegů jsem slyšel, kteří si to koupili, že to je fakt pecka. My to jen vyzkoušáš teď, protože jsme čekali, až přijde ten klasický kontroler, protože s motion kontrolerem bychom nevyužili tu Avatu na plný potenciál, tak já už se na to moc těším, tak si to pojďme zkusit. Jako fouká hodně, ale chová se to fakt hezky. Překvapilo mě i, jak se to dalo používat na ten stabilizovaný automatický mod. Takže že pro začátečníky myslím, že super. Možná takhle při tom větru bych ocenil víc výkonu, ale zase myslím si, že to hodně lidi budou používat i na natáčení různého interiéru a prolítávání různých vnitřků budov a tak. A to si myslím, že musí být úplně jako super. Jsem trošku zariskoval, ale fakt teda chová se to super, obraz skvělej. Hele, na brýle ještě si trošku zvykám, ale obraz mají super, ale ještě si musím pohrát si nastavení čoček, protože si myslím, že to nemám teď úplně dobře vyladěný, jak se mi posunuli na hlavě, takže vidím, že je potřeba je mít fakt utažený, ale taky super, a hlavně to není taková ta obří krabice, že jo, na hlavě. Je super, že to má už tu integrovanou baterii, že nemusím člověk mít kabel do kapsy nebo tak. Takže to je hodně fajn. Vidíme, že flipy, ať už do boku nebo dopředu, dozadu, že nejsou s Avatou problém, což se může hodit i třeba pro nějaký transition, prostě přechod mezi videama, tak člověk prostě hodí flip a může to pak hezky navázat v nějaký další záběr, takže tím určitě člověk může počítat, že není problém. A jako musím říct, že když bych někam měl vyrazit, někam na natáčení nebo prostě někam si zalítat a udělat si hezký video z toho, tak bych si tohle i jako milé rád vybral, protože člověk okolo toho nemá těch miliony věcí, jakože tam má vlastně to jednoduché použití, u čeho je člověku DJ zvyklý, že nemusí prostě mít milion serepetiček jako u klasického FPVčka. Takže doufám, že mi to někdy i půjčíte. Ups. Tak teď jsem to nevybral výkonem. Hele, tady. Vidíme, že přežila. Trošku od trávy. Máš z toho teď, Jirko, trošku sekačku. Myslím si, že dobrý. Takže jdem lítat znova. Dost profi FPVčkařů se smálo DJI, že začíná se segmentem FPV, že je to úplně na nic, slušně řečeno. A prvnímu FPVčku říkali kávovar a neměli to úplně v oblibě, a dokonce vím o pár lidech, který tomu to také přezdívali, smáli se tomu a Avatu 2 si koupili a říkali mi, že z toho budu velmi milé překvapený, protože to lítá fakt dobře. A takže za mě jako palec nahoru DJI, že se nevzdálo toho segmentu a pokračuje dál a posouvají ty produkty na vyšší úroveň a je vidět, že jdou tím správným směrem. Je vidět, jak už má málo procent na baterii, tak je nízký napětí na baterce a tím pádem ta Avata nemá už takový výkon jako na začátku, což je škoda, ale samozřejmě to je fyzika, tu oklamat nejde. Letová doba mi přijde super, protože já jsem zvyklý, že s FPVčkem lítám tak 3-4 minuty max a je konec. A tady nevím, jestli lítáme už 13-15 minut, je to možný. A mám ještě 20% na baterii, takže jako super a rozhodně tomu dávám zabrat, jak vidíte. Tak pocity z letu, já jsem velmi milé překvapený, protože
DJI fakt každým produktem to posouvá dál a tady se mi hrozně líbí na tom, že se to chová jako nějaký klasický sine whoop, prostě klasický FPčko na natáčení v interiérech a nějaký lehký v exteriéru. A zároveň to má to dobrý ze světa DJI, to znamená kvalitní přenos videa, super jednoduchý ovládání, člověk to nabije C-čkem, všechno nepotřebuje, milion nabíječek na to, milion nastavování přes Betaflight a dalších programů, prostě vyndá z krabice a lítá. Vidí prostě jednoduše sílu signálu, kde startoval, GPSku, takže jako za mě to zabalili do velmi pěkného produktu, který navíc dobře funguje. Díky moc všem, že jste to dokoukali až sem, pokud budete mít o FPV dron DJI Avata 2 zájem, tak se určitě neváhejte stavit u nás na showroomu v Nových Butovicích, anebo si jej můžete objednat online. Já budu moc rád, pokud mi dáte do komentáře vědět, co si o Avatě 2 myslíte, jestli ji už třeba máte, jestli jste ji už třeba crashli, nebo jakékoliv jiné zkušenosti, pojďme se zapojit do diskuze a mě nezbývá jenom než vám poděkovat a u dalšího videa se budu těšit. Na viděnou.